zapalili přední, šány. No, ten je tvrdší dokonce, než martinezit kolikrát, takže ten cement nám nevadí a nemusíme ho rozpouštět, že? A co by se stalo, kdybychom zapalili ocel 2% uhlíku z teploty austeritizační? To znamená, tady odsud tak, vidíte, si nezabí, to je pravda, ale dokonce nevýhodné. No, pak rozstavíme. Tady máš číslo někdy, co se bude už rozstavit. Tak další, prosím, diagram A, jo? Třeba si vezmeme svítivou ocel. Kdo se nehlásí? Zase Rukákova. No, Vítr zase. Někdo jiný, prosím vás. Tak Vítr. Učení mají verze jenom bez tamhle celá ta řada dveří, tam si se dávají většinou výjimate na cokoliv, tam si se dávají ti, co se chtějí schovat, aby někdo vidět. Karmaši, že? No karmaši tam přidali až do zádu. Karmaš by tam potřeboval nějakou psí boudu, aby si mohl rehnout a usnout. Basopíš, že? Jde na školu. Co tě leptám, Karmaši? Wings, clip. Jsou hodně počet. No, to vypadalo, že